Hromadná dopravní nehoda záchranáři pod vrtulníky v podvěsu nebo ukázky vrcholné pilotáže. To je jen část programu už tradiční letecké akce Helikopter Show, která se uskutečnila na Hradeckém letišti. Shlédnout strhující vystoupení přijeli návštěvníci z celého Česka. Už 50 let existence slaví Hradecký domov u Byřičky. V rámci jubilea vedení domova připravilo bohatý program a mimo jiné i oslavu s názvem Den stromu, kdy byl v zahradě areálu vysazen nový strom Ambroň. Slavilo se ale i řadou kulturních vystoupení nebo třeba výstavou historických fotografií. Do budoucí hradecké zvonohry ve sboru kněze Ambrože přibylo v měsíci květnu 2015 pět nových zvonů. Ty jsou součástí plánované koncertní zvonohry, která bude čítat celkem 50 zvonů. Po svém dobudování půjde o zcela unikátní záležitost, protože stabilní koncertní zvonohra bude největší v České republice. Městská policie Hradec Králové připravila opět po roce pro děti z Hradeckých škol dětský den. Na školáčky čekala řada zajímavých ukázek složek integrovaného záchranného systému. K vidění byla i technika, seskok parašutistů a mnohé další. Děti si den plný zábavy užívali.